Ahoj, zde je Vidlák, vítám vás na internetu a na YouTube a v tomto videu budeme rozebírat tlakovou nádobu z vodárny a to sice ze dvou důvodů. Ten první důvod je, že se někdo ptal, jak je možné, že se v té tlakové nádobě přilepí vak. Vždyť přece ten vak je plný vody, tak není možné, aby se ten vak přilepil. A druhý důvod je, že já potřebuju tenhle ten ventilek tady ze spoda, takový krásný ventilek do auta, který se dá někam zabudovat, tak tenhle ten ventilek já potřebuji na další pokusy a tak ho vymontuju z téhleté tlakové nádoby. Takže jdeme na to, jdeme rozebírat. Já budu potřebovat odendat tady tu přírubu, vyndat z toho vák a potom se dostanu tady k tomu ventilku vnitřkem. A ona je ta příruba trošku zrezlá a ty šroubky by nešly povolit, takže já to nejdřív trošku odrezuju. Nejdřív to oškrábu špachtličkou, potom to vezmu kolem těch šroubků takovýmhle dlátkem to oklepu a na závěr to vemu drátěným kartáčem. A teďko vezmu VDčko nebo nějaký jiný sprej proti rzy a kolem každého toho šroubku trošku stříknu. A teď to chvíli nechám účinkovat a pak můžeme ty šroubky zkusit povolit. Tak, tenhle jde. Tenhle se taky pohnul. Tenhle nejde. Jeden šroubek se mi podařilo vyšroubovat, jeden šroubek se mi podařilo přetrhnout a čtyři šroubky budu muset odvrtat. Tak a teď do toho ťuknu a ono to snad upadne. Tyjo, ty se nechce. Potvora. Tak musím vrtat hloubš. Vidláku, ty už zase točíš video, jak neodvrtat šroub? A tamhle. Aby nám to nestřelilo kameramana. O, tamhle. Tak ho ještě vyvrtáme. A třetí šroubek se nám najít nepodařilo, takže moje holka tady bude trénovat magnet fishing na zahradě. A teď se můžeme podívat do útrob tlakové nádoby. Takže tady máme přírubu a tady zajímavé na té přírubě je tohleto sejtko. Přemýšlejte, proč tam je. A teďko už můžeme vyndat vák. Je to vak z potravinářské gumy, takže to bude asi kvalitní materiál.
A vypadá to, že to dole musím povolit. Takže já teďko musím povolit tohle. Je to nějaký divný klíč, 12, 10. On je to 11. Tak není to ani 12, ani 10. Je to 11. 11. A ono se mi to točí. Tak, ventilek je venku. Přesně tohle jsem potřeboval, protože to je ventilek, který se dá pomocí matičky do něčeho přimontovat, zamontovat. A teď můžeme vyndat vak. A jak si můžete všimnout, ten vak je tam namontovaný tak, aby vevnitř v tom vaku byla voda. A ten vzduch není v tom vaku, ten vzduch je mezi tím vakem a tou tlakovou nádobou. Tak, a teď si ještě ukážeme, jak se může přilepit ten vak. Je to tak, že tady ten ventilek, tady ten konec toho ventilku se takhle tady slepí s touhletou gumou a ona je to tou vodou zevnitř natlakovaný a jelikož tady není žádný tlak, žádný vzduch, tak ono se to takhle dotkne a přilepí se to. A po čase potom ta nádoba třeba nejde natlakovat, takže je dobré z toho vypustit vodu, aby tam nebyl tlak a tady to natlakovat a nechat to chvíli a ono se to potom jako odlepí. Není dobrý nápad tam strkat nějaké řebíky, protože byste mohli tady ten vak takhle propíchnout. Takže to byl přilepený vak. Opravdu je to možné a on sice je plný vody, ale on se přilepí tady na tom suchém místu. Tak vidíte, jak je to hezky vyrobené. Ta voda je v gumovém vaku, potravinářská guma, takže vevnitř to nerezne a ten vzduch je potom natlakovaný mezi ten vak a tu nádobu a ten vzduch potom stlačuje tu nádobu a vytlačuje vodu do potrubí. A díky této nádobě potom čerpadlo nemusí tak rychle nebo tak často spínat, protože vždycky se ta voda napumpuje do toho vaku a čerpadlo vypne a potom v tom vaku je určitý objem vody a ta voda potom může vytéct do toho potrubí. A pakliže tlak poklesne, tak čerpadlo se zase zapne a ten vak se naplní. Takže takhle to funguje a já jsem potřeboval tenhle ten ventilek tady zezadu, protože v příštím videu budu dělat pokusy s tlakováním takovéhle petlahve a proto potřebuju takovýhle ventilek, který se dá do něčeho zamontovat. Takže těšte se na další video, budeme tlakovat petky. A ještě mě napadá jedna věc, pokud by vám utíkala tlaková nádoba, tak to může být ventilkem, který by mohl být špatný. Potom to může být tady tím těsněním kolem toho ventilku, takže pak by pomohlo trošku ten ventilek tady utáhnout. A nebo to může utíkat tady skrze ten vak a tu přírubu, takže potom někdy pomůže utáhnout tady ty šrouby. Ale pokud je to zrezlé, tak už tím většinou ani nehnete. A ještě si můžeme podívat na jednu věc, že nejslabším místem této tlakové nádoby je tato příruba, která by rozhodně mohla být nerezová, protože tady to zrezlo a jsou tady už vyloženě díry. Každopádně tato tlaková nádoba vydržela asi tak 15 let.
Tak to bylo video o tlakové nádobě, to byl jeden typ, můžou být i jiné konstrukce, ale vidíte, jak zhruba to může fungovat a vidíte, že to všechno dává logiku, že se klidně může stát, že se ten vak přilepí a klidně se může stát, že ta nádoba třeba utíká, protože má kudy utíkat. Takže to je dneska všechno, mějte se krásně, užívejte si života, užívejte si léto a ahoj.